zakázané uvolnění. Českou státní hymnu přednese pan Josef Šutara. Krásný finálový večer vám všem! Pojďte všichni! Kde domov můj, kde domov můj, voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ, zemský rád. To je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká. Kromě hokejové výstroje firmy Bauer zde najdete i široký sortiment klubových suvenýrů. Čepice, trička,